Kruzov, společnosti České dráhy, ze směru Luhačovice, pravidelný příjezd, 19:13. Přijede k nástupišti číslo 1, kolej první. Vlak dále pokračuje na směru Ústí na Kolici, Choceň, Pardubice, Hlavní nádraží, Přelouč, Praha, Vybeň a Praha, Hlavní nádraží, pravidelný příjezd, 19:14. Thank you.
přijeli k nástupišti číslo 2, kolej druhá, vlevo. Vlak jste jistě kvalčí, prosím vystupte. Which for me